Nová školní budova v Mikulanské ulici je už v provozu. A tak jsme se zeptali vedoucí ateliéru textilní tvorby, jak se tu cítí. Je to pro nás velká událost, protože touhle budovou se otevírá nová kapitola ateliéru textilu, a to myslím úplně jako do všech důsledků. Nejenom vybavením, který je úplně vlastně, na který jsme dlouhodobě čekali, ale bude se to týkat i studií jako změnou studijního programu. Takže je to vlastně po všech stránkách jako novinka. A myslím si, že to otevírá jako obrovskou příležitost různě, nejenom našim studentům, ale i v rámci školy vlastně jako nahlídnout a tak se jako občerstvit tím textilem. Covidová pandemie spoustu lidí vyhnala trochu víc do přírody a v českých luzích a hájích se skrýval i orobinec. Co se týče zadání pandemického, tak mně došlo, že to nebude jednoduchý období, že budeme zavřený doma, a proto jsem záměrně dala téma orobinec, kdy si studenti museli projít vlastním sběrem, museli chápat, kde roste, a vlastně také navázat na úplně základní věci, a to je přírodní dění. To znamená, že orobinec se sbírá jenom v daném období a my jsme zrovna ho zadali ve chvíli, kdy byl podzim, a kdy oni ho mohli sbírat, protože na jaře už se nemůže sbírat. Takže jsme museli tak jakoby navázat i na ty úplně základní přírodní cykly, co nám dodává slunce, což je prostě slunovrat, anebo prostě rovnodennost, a začít to chápat, což dřív lidé taky chápali. No a orobinec roste vlastně v mokřadech a v tůních, takže tím pádem jsme krásně zmapovali i tu českou krajinu, která je nádherná, protože to jsou ty rovné plochy, to zrcadlení vody, ty odrazy, to, co vlastně tady u nás dělali malíři, Slavíček, Kaván a další. Takže jsme se tak jako dostávali do různých rovin toho českého prostředí. A orobinec je vlastně taková hrozně sympatická rostlina, která je, když se usuší, tak je lehonká, dělají se z ní krásný koše, dělají se z ní taky obuv nebo klobouky, a my jsme udělali revizi toho řemesla. Propojili jsme se s nositelkou tradic, paní Dandovou, která nám ještě stihla před pandemií udělat workshop, takže jsme věděli, jak na to, jak ho seřezávat, jak ho namáčet. A vlastně studenti si tím prošli od začátku do konce a ukázalo se, že to bylo pro ně hrozně potřebný a důležitý, protože ode mě dostali za úkol chodit krajinou, hledat tůně a hledat, kde roste ten orobinec. Takže vlastně měli takový docela pozitivní přístup na to, že byla ta pandemie. My jsme se potom spojili i s ochránci přírody a vlastně jsme si nechali poslat takovou mapu, kde vůbec v Čechách ten orobinec roste, protože studenti si říkali, už jsem našel orobinec, je tady za Prahou v tomhle rybníku, jo? Tak tam jeďte, je ho tam dost, jo? Protože ta povinnost byla se ho sbírat. Ten se nedá nikde koupit, to si musíte sebrat. No a vzniknul z toho opravdu takový jako hodně příjemný projekt, a následně jsme navázali i na vrbu, která se zase sbírá na jaře. Takže vlastně vrba a orobinec nás provázely pandemií a udělali jsme moc hezký revize toho řemesla. Orobinec je měkčí, tak to je spíš takový jako doplňky, ale vrba už je pro nás jako zase jinak zajímavá. Tam už se dají udělat křesla, to už jsou objekty, to už je malá drobná architektura, tak jsme vlastně i takhle vykročili do veřejného prostoru. Všechno jsme zdokumentovali, udělali jsme filmové záznamy a jedeme v roce 2022 letos na podzim do Eindhovenu vystavovat na Dutch Design Week, což je taková perfektní prostě jako týden designu, kde se vlastně prezentují úplně takový jako, když to řeknu, materiálový experimenty. Je to přímo pro nás dělaný, už jsme tam s ateliérem byli, a ten Eindhoven bych doporučovala komukoliv navštívit, protože ten Holanděni jsou zodpovědní, jsou sociální, tím designem žijou, že je tam celé město tím, a jsou otevřený ateliéry a i ta architektura je velice příjemná jejich, a prostě doporučuji navštívit na podzim Eindhoven, a my tam budeme taky. Staronovými experimenty s lokálními materiály ale práce v ateliéru textilu nekončí. Naopak spíš začíná a logicky vede až k českému průmyslu.
Co se týče vlastně průmyslu u nás v Čechách, tak my hodně jako intenzivně pracujeme s různými továrnami, průmyslníky, anebo za námi chodí, aby jsme zpracovávali zakázky, jako když to řeknu, z kterých máme možnost si i vybírat. Ale co je jako skvělá spolupráce, nebo co nás zajímá, není úplně, když to řeknu, jako zakázka, udělejte nám přímo design toho a toho, ale nás zajímá vývoj. Nás zajímá jako kouknout se na to, jestli můžeme pro tu danou firmu nebo oblast se z našeho pocitu akademické roviny zastavit, zamyslet se a říct, co by oni mohli dělat úplně jinak a nově. To znamená, že to není typická zakázka. A takhle jsme, nebo tímhle způsobem vlastně navázala spolupráce s Preciózou Ornellou, což je perlička. Precióza má víc poboček, ale tady to je vyloženě česká perlička, tedy korálek. A my jsme se pokusili udělat takový omlazení dvou oborů, textilního a sklářského. Perlička standardně známe, že máme nášivku na oděvu, nebo že máme prostě, je to hodně s oděvem spojený, a my jsme ale chtěli překročit tyhle hranice a zkoumat i perličku, která najednou může mít technické vlastnosti, stává se akustickým prvkem, stává se nějakou výstuží pro třeba čalounění, nebo prostě alternativně nějak funguje, nebo perlička, která se nově zalívá, a vznikla z toho taková pěkná studentská právě kolekce. A ukázalo se, že to má velký potenciál propojovat právě obory, což se nám teda taky líbí v ateliér. A na základě toho já jsem napsala grant, který byl přijatý Technologickou agenturou České republiky. Je to projekt Toucher ETA a máme do roku 2023 velký výzkum, kdy se pokoušíme Precióze jako zdokonalit perličku tak, aby mohla být digitálně našívaná. Což vlastně je o tom, že doteďka ta perlička jako byla ručně pouze našívaná, ale už tady bylo třeba pouze, já nevím, 3-4 ženy, které to dělali. Není to o tom, že bychom někomu vzali práci, ale naopak vlastně jsme do toho projektu zapojili japonskou firmu Tajima, která do výzkumu vstoupila, zapůjčila nám jejich stroje vývojový, takže máme je k dispozici. A aby ta výzkumná nejistota byla jako vybalancovaná, protože k ledačemu může dojít, tak jsme oslovili ještě německou firmu ZSK, od nich máme také zapůjčené stroje pro náš vývoj a vlastně děláme tady vývoj. Rozvoj českého průmyslu chtějí studentky a studenti ateliéru podpořit i výzkumem. Tentokrát zapomenuté, ale zásadní historie. O co nám ještě vždycky jde v ateliéru, je vlastně nějaká hodnota, nějaká prostě společenský téma, který je třeba artikulovat. A kdy já vlastně dbám na to, aby si studenti těmito tématy procházeli a aby ty témata byly do hloubky, aby jsme si opravdu řekli, na co můžeme navazovat, kde jsou naše, nejenom naše hodnoty tady český, ale prostě celkově, co jsou hodnoty. No a to se vlastně taky hezky ukázalo, že když bylo 100 let republiky, tak jako se studentama jsem udělala projekt Až po Užhorod a my jsme si na základě umělecko-průmyslové školy jsme šli obráceně a já jsem zadala, pojďme si všímat průmyslníků v rámci České republiky, v rámci regionu, to znamená zapomenutý, protože každý kraj má svého malého Baťu, který nám tvořil nějaký hodnoty, stavil ulice, zakládal školy, parky a už o něm nevíme. Takže jsme opravdu vyjeli, dali jsme si mapu republiky, studenti se řekli, já půjdu do tohle kraje, tohle. A vlastně vytáhli jsme takový zapomenutý továrníky a začali jsme je studovat a bádat. A zjistili jsme, že téměř všichni pracovali s někým, kdo byl ve vazbě na Vysokou školu umělecko-průmyslovou. To znamená, oni opravdu oslovovali nejlepší architekty, designéry, ilustrátory a další, který vlastně tehdy při tom vzniku Československa byli vlastně vybíraný, aby tady vytvořili nějaké nové podmínky nebo vytvořil se takzvaný národní styl. A tyto vazby byly intenzivní mezi těmi továrníky a umělci a byly hrozně zajímavý a zapomenutý. A my jsme se vlastně
do toho dostali a ponořili a nehledě na to, že to byly zajímavý osudy, tak se vlastně na těch osudech posléze ukázal ten přeliv prostě do ty éry socialismu a ta tragédie po znárodnění, ty tragické osudy, které nastaly. A myslím si, že mladá generace, která se narodila až po roce 89 a která si nedokázala pořádně utvořit názor, co se vlastně tady dělo, protože řekli, my to nepamatujeme, tak na tom intenzivním vlastně osudu viděli, co se mohlo stát a co je dobrý si připomínat, aby se neopakovalo. Nicméně vznikla krásná publikace až po Užhorod a zase já jsem z toho vytáhla 4 rodiny, které stojí za to důkladně prověřit. A ty 4 rodiny vlastně podpořilo Ministerstvo kultury České republiky a tenhle akorát teď v pondělí byla už udělaná jedna velikánská výstava po 2letém výzkumu Josef Gočár a rodina Binkových, která je v Pardubicích, v Muzeu východních Čech. Pak máme za sebou v březnu výstavu, která je ve Zlíně. To je Marie Fischerová-Kvěchová, žena, žákyně Umprum, která se prosadila jako mladá v prostředí do té doby maskulinní. A ona vlastně jela do Paříže studovat a opravdu je to úžasná ilustrátorka. I osud ty rodiny je neskutečně jako inspirativní. Další výstava, která nás čeká, je v červenci v Gasku. Tam představujeme firmu Sochor ze Dvora Králové, což je textilní tisk a spolupráce s Kyselou a další plejádou umělců, protože Sochor to byla platforma výtvarníků, tam byla Toajen, Čapek, Svolinský, prostě Trnka, prostě opravdu plejáda vlastně lidí bez rozdílů, jako když to řeknu, názoru, politických názorů, jestli to je žena, muž, a vlastně udělali úžasné kolekce. Nikdo pořádně o tom neví. A tady to spojení je fantastický, tam třeba on, jeho synovec je Otto Gutfreund, zase osobnost Umprumky. A co je ještě zajímavé, je tahle konkrétně výstava je naprosto klíčová pro náš ateliér, protože František Kysela, vedoucí ateliéru tehdejší Umprumky, spolupracoval s firmou Sochor a to je období, kdy vlastně odezva jakýhosi Bauhausu, nebo všichni známe Bauhaus, povýšení průmyslu a krásného umění, nebo řemesel a krásného umění na jednu rovinu, tak to je vlastně to, o co oni usilovali. A vlastně studenti, kteří pracovali v ateliéru Františka Kysely, byli první, kteří realizovali své návrhy v průmyslové výrobě, což je vlastně úplná prvotina na Umprumce tehdejší. A je to skvělý. A ten František Kysela opravdu ty žáky prostě zapojoval. A my víme, že ty žáci dostali ocenění, dostali medaile na pařížské výstavě dekorativního umění. Nebylo to jen tak něco, bylo to prostě krásně propojené. A to, že vlastně i studenti můžou se kouknout na historii našeho ateliéru, těch předchůdců, nám dává takovou určitou stabilitu a důvod, proč pokračovat a čerpáme z toho. A ten výzkum je neskutečně objevný. A je to prostě pro nás jako ateliér i pro ty studenty skvělá práce a je to super. Thank you.